Uplynulých 14 dní přineslo audioknižním posluchačům opět slušnou řádku nových titulů. Tady jsou. Autismus a Chardonnay je název populárního blogu Martina Selnera a také dvou knih, které z něj vyšly. Vydavatelství Tympanum připravilo obě ve zvukové podobě v interpretaci Davida Novotného. Bohatý táta, chudý táta Roberta Kiyosakiho je už několik desetiletí nejslavnější publikací o osobních financích na světě. Jako audioknihu ji nyní přečetl Kajetán Písařovic a vydal Tembr. Nakladatelství Kazda připravilo v audiu další z knih píšícího lesníka Petra Volebena. Citový život zvířat, fascinující pohledy do zvířecí duše českým posluchačům otevírá Aleš Procházka. Cizinec je prý nejskandálnějším thrillerem světového bestselleristy Harlana Cobena o tom, jak se mohou dobře míněné lži v nepravých rukou změnit ve smrtící pasti. Přesvědčit nás o tom může Tembr a Jiří Plojhar. Dvojí trůn je druhým dílem šestidílné románové ságy Ludmily Vaňkové o Karlu IV. A jeho době. Postupně ji vydávají Audiotéka a Schulz Schwarz, vypráví Pavel Soukup. Dalajlámova kočka Davida Mitchieho je zpět se svými pozoruhodnými postřehy a pronikavými vhledy. Audioknihu Dalajlámova kočka a čtyři tlapky duchovního úspěchu vydává Synergie v podání Ivany Jirešové. Prvotinu Evžena Bočka, autora humoristické série Poslední aristokratka, vydává One Hot Book. Deník Kastelána v podání Jaroslava Plesla můžete až do konce června vyhrát v soutěži na naposlech.cz. Evoluce, pramen života je závěrečným dílem sci-fi trilogie Thomase T. Mayera. Jak skončí dobrodružství lidí, kteří se při havárii letadla odstou v budoucnosti, prozradí Marek Holý. Vydávají Bookmedia a Audiotéka. Dva ostřílení novináři, Jindřich Šídlo a Tomáš Etzler, spolu diskutují o řadě vážných i méně vážných témat. Autorské čtení Kdo ví, kde budu zítra, vydává Voxy. Stále aktuální, slavný román Jana Otčenáška Když v ráji pršelo o vývoji milostného vztahu dvou mladých lidí v nádherné a divoké šumavské přírodě čte Tatjana Dyková a vydává Suprafon. To vydavatelství Jan Melville Publishing připravilo audioknihu Roberta Ploumina Kód života s podtitulem Jak z nás DNA dělá to, kým jsme. Vychází v interpretaci Borka Kapitančíka a s doplňkovými materiály ke stažení. Píše se rok 1913 a 26-letý Maigret to po 4 letech u policie dotáhl na sekretáře komisaře. Audioknihu Maigretův první případ vydává One Hot Book, čte Jan Vlasák. Mapa dní je čtvrtou knihou ze série Siročinec slečny Peregrinové, Renzo Marixe. Stejně jako předešlé je pro audiovydavatelství One Hot Book přečetl Viktor Dvořák. Audioknižní rozhovor s Vladimírem Benešem, lékařem, který provedl již přes 8000 operací a ve svém oboru patří k nejlepším na světě, vydává pod názvem Mé cesty do hlubin mozku vydavatelství Tembr. Stejný vydavatel stojí i za zvukovou podobou knihy populární blogerky Zuzany Hubeňákové Můj bratr Albatros a jiná rodinná zvěrstva. O tom, že někdy i dobrý skutek skončí katastrofou, čte Andrea Elsnerová. Novinkový thriller Bernarda Miniera Na okraji propasti o zneužívání moderních technologií ukazuje nejtemnější stránky digitálního světa. Vydává Voxy, čte Jiří Švarc. Narcismus a narcistická porucha osobnosti patří k mimořádně rozšířeným formám psychických obtíží dnešní doby. Audioknihu Narcismus, vnitřní žalář, zkušeného terapeuta Heinze Petra Röhra, čte Pavel Kříž, vydává Tympanum. Další trojici Disneyovek dalo zvukovou podobu Voxy. Pokladnice pohádek tentokrát vydala Aladina, Auta a Petra Pana, které převyprávil Pavel Cmíral a přečetli Terezie Taberiová, Ivana Korolová a Andrea Elsnerová.
Výbor Povídky z Oděsy a odjinud Marka Polevoje představuje působivý průřez dějinými mezníky 20. století vnímanými optikou všednodennosti. Čte Pavel Soukup, vydává Tympanum. Přežít ještě neznamená žít. Třetí román Viktorie Hanišové Rekonstrukce vydává v audiu v interpretaci Marie Štípkové One Hot Book. Vychází i další z letopisů Královské komory Vlastimila Vondrušky. Trpké víno načetl pro knihovnu a tiskárnu pro nevidomé Karla Emanuela Macana Jan Hihlík, nyní je vydává Tympanum. Na Žižkov 80. let posluchače zavede novela Simony Bohaté Všichni jsou trapní. Audioknižní podobu jí dalo vydavatelství Čtimi a interpretka Jitka Kahounová, kterou tímto pozdravujeme. Napínavý historický román z dob, kdy anglické koráby vládly oceánům a staré rytířské ctnosti měly svou cenu, napsal David Návara. Audioknihu Wavesbury čte Marek Holý a vydává Jonathan Livington. Všechny tyto a další audioknihy koupíte hned a bez čekání na audiolibrix.cz. Přehledy novinek pro vás připravuje naposlech.cz.